tam představit. To hlavní město České republiky. Podle knihy Libušek město velikého Sláva hvězdce dotýká. Nebo si můžete také představit Národní divadlo, Národní muzeum, či Karlův most a Pražský hrad. Jenže fanoušek hokeje by si mohl říct Sparta a Slávia. A měl by pravdu. Dříve Praha byla rozdělena na tyto dva tábory. Ale dnes je tu Pražský let. Protože jsou tam výborní čeští hráči. No tak protože jsou tam mladí a pohledí hráči. Protože je to jediný český zástupce KHL. Protože KHL je jedna z nejslavnějších lig světa a teďka tam máme český tým. Je to zázrak, skvělí hráči, skvělí trenéři, prostě nejlepší. Lev! Tak určitě.